Čus, to je videjka, dneska došli videjku z dalšího Minecraftu a dneska lidi, tady máme mapu, která se jmenuje Water Escape. Tato mapa je vlastně o tom, že bychom měli instantně furt neustále jít nahoru, protože neustále každých 10 sekund by měla jít voda nahoru. Vždycky většinou to bývá boje ten blok, takže já jsem na to strašně moc zvědavý, jak toto dopadne, protože jestli v tomhle mám lidi přežívat, tak to jako poděž pán Bůh. A ještě co víc lidi, dokonce tam jsou i žraloci. Takže už to úplně totálně vidím, že já tam budu normálně přežívat, jak se tam budu snažit prostě nějak přežít a nevím, že když mi tam zakousne žralok a budu úplně totálně pozdě. No, pojďme se nechat překvapit lidi, doufám, že vám bude videjko líbit, pokud jo, dejte like, na 100% tomu věřím, že dneska tu mapu bych nedohrál, protože přece jenom, no, uvidíte sami, čušte na to, já se dostanu dáťko sem a za chviličku vlastně uvidíte, jak to je sakramentský obří a furt ta voda půjde nahoru, že jo. Nicméně tady teda koukám, že naším goulem je porazit enderdraka, logicky, musíme nahrabat všechny ender oči a musíme se k němu dostat. Nicméně tady vidíte, tam bylo napsáno, že každých 30 sekund, teda ne 10, ale každých 30 sekund jde voda nahoru o jeden blok. A máme tady dokonce i nějaký čestky, vidíte, a tam to bylo napsáno, že bez těch čestek se nemůžeme dostat do endu, takže vždycky asi nejspíš v každý čestce bude nějaký to ender oko. Nicméně, tady máme teda tyhle ty krásní žraloky, které po nás půjdou a já doufám, že se na to těšíte, protože jestli jo, tak lidi hoďte like a jestli tady bude třeba, dejme tomu prostě klasicky 800 lajků, tak dáme pokračování a já vám říkám, že my to nakonec dáme, prostě já to dám. Nicméně můžete se všimnout, jo, tohleto je naše možnost, kde můžeme přežívat. Tamhle nahoru úplně tady se musím nějak dostat a věřte tomu, to tím nekončí, stále to potom jde ještě dál, jo, takže to ještě bude hustý. No ale pojďme se do toho vrhnout, máme tady krásný začátek a pojďme se dostat teda teďko aspoň sem, zatím teda, máme tady úplně krásně málo vody, nicméně musíme se teda pospíšit. Máme tady teda dvě oči, takže to je celkem paráda, že takhle na začátek tady máme dvě oči, ale koukám, že už to i ty krásy to máme na dvou blokách, to není moc dobrý. Tohle bude opravdu velká rychlovka, věřte tomu, že fakt jako každých 30 sekund, jestli mi to půjde nahoru, tak jsme úplně totálně pozdě, takže já si musím sebrat nějaký dřevo počáteční a musíme se rychle udělat nějaký věci, abychom teda mohli nějak jako tady začít přežívat, protože jestli to nebudem dávat, tak jako jsem úplně totálně pozdě. Rychle, musíme si udělat nějaký ten krafták, rychle jeden dobrý, máme krafták, už to zase nevejš ty krásu, vidíte to sami, ono to nejde o jeden blok lidi, ono to jde o víc bloků nahoru, no tak to ne, já jsem si myslel, že to půjde jenom o jeden blok, to jsme teda docela dost, teda jako musím si rychle udělat nějaký počáteční nástroje, rychle, tady máme teda nějaký ten kámen, počkej, jak to, že to nejde vykopat, jsem si říkal, že to nejde vykopat, boha, to by bylo hodně špatný, ok, seberem všechny kámen, co tady teda můžu sebrat, abych se rychle tak dostal nahoru, protože jestli to teďko nedáme, tak fakt nevím, co budem dělat, rychle se dostan dolů, seber kámen, hele, tady mám tu, ne, sakra, já jsem dělal blbost, no, nevadí, nicméně můžu tady aspoň nakopat ten kámen a můžeme si, když tak aspoň využít ten kámen na to, abychom mohli jít třeba nahoru prostě, jo, to by mohlo být, si myslím, takže hele, kámen ještě jeden, tady si sebe, super, už jsem se pod vodou, bože můj, tohle to jsou nervy lidi, tohle jsou nervy, a já se trošičku bojím toho, že za chviličku tady nebudou ty žraloci a to budeme ještě víc bozia, no, ok, hele, tak toto teda samozřejmě můžeš zničit, počkej, dostan se nahoru, boha můj, water has risen, zase, už to zase vyjelo nahoru, takže já si musím sebrat hlavně tady ten krafták, ten mi bude jako asi nejdůležitější, prosím, ne, co už jsem ho měl, bože můj, rychle, tak ho znič, ale šup, takhle to znič, hezky si vezmi krafták a šup, máme ho, tak super, můžeme tady jít vejš, jo, kde já se mu teďko teda nacházím, můžeš vylézt tady nahoru, díky konečně, tak ta voda je teda docela dost otravná, tamhle máme, koukám, melouny lidi, já si pro ty melouny teda doplavu, protože ty melouny to se bude krásně hodit jako zdroj potravy, když mě potom teda budou otravovat samozřejmě ty žraloci, to bude hodně špatný. Tak, tady mám dokonce i nějaký kytičku teďko momentálně v ruce, takže to je docela takový na prd. Hele, já tady normálně postavím asi si už nějaký teda to kamení a normálně se na to postavím, protože jinak bych to asi nevykopal. Ono aspoň je dobrý, že teda ty bloky normálně jedou nahoru, protože tohoto teda přidávali nedávno, že jo, jenom do toho Minecraftu. Tam dokonce nějaká kráva, kterou potom můžeme pozabíjet, to se taky bude hodit. Ale už to zase vyteklo, nebo vyteklo, vyjelo nahoru. Takže já si asi udělám normálně malinkatý schodiště, takhle si uděláme schodiště, aby se jakože neřeklo a počkej, sjedou, tak, hezky, tak, dobrý. Máme malinkatý schodiště, vyjdi prosím tě nahoru a rovnou můžu zase kopat bloky. Nakopem si bloky nějaký, jo, a vlastně ty bloky potom si sebereme do hezky v té vodě a budeme mít zase nějaký možnosti, jak se zase dostat nějak jako vejš. Hlavně, počkej, já tady mám vlastně ten, já jsem vlastně jsem si neudělal ještě ten kamenný krumpáč, já jsem taky nemedy, abych se ho taky mohl udělat, že jo. To se mi všechno bude potom dělat daleko lépe. Hele, šup, kamenný krumpáč a bude to všechno rychlejší. Jsem to tady všechno kopal, furt
dostat dřevěným krumpáčem, no tak to se pak mám divit, že jo, že to mám všechno hrozně pomalý, to je šílený, no. OK, hele, takhle to tady vykopu, dobrý, a myslím, že asi mám všechny ten kámen, takže krásně. A teďko ještě skopeme tady tyhle ty bloky, co jsou teda dole pode mnou, díky, ještě tohoto, ajaj, žalci se prý budou lidi spavnovat, takže musíme teďko rychle si dát pozor, musíme se rychle dostat nahoru se musíš dostat. Seber ty bloky, seber je, ale no, dobrý, super, máme bloky, ještě tohoto prosím tě znič. Dělej, během těch 30 sekund si myslím, že se ty bloky spavnou. Ne, a to je krapťák, boha můj. Tak, takhle, hele, super, jeden blok a vylez nahoru. Dobrý, tak hele, jsme tady nahoře, já si rovnou, teda udělám asi ještě jeden krapťák, aby se neřeklo, protože tam ten už asi dole nechám. Ten už jako s ním asi je amen. Rovnou si uděláme takhle si sekeru, jo, rovnou tohoto prosím tě vyber a to máš, když tak furt neustále při sobě, při ruce. A teď si už fakt musím dát teda pozor na ty žralky, teďko už jako to bude jako fakt jako přežití, jo. Totální přežití to bude. Tamhle na druhé straně máme iron, ty kráso, tak to se tam musím nějak rychle dostat. Ale protože teďko já vlezu do vody a budou tady ty žralci. Protože já teďko fakt najednou se to se jí spavnou. Jenom možná tam doplavu a teprve se spavnou. Hele, jsou tady lidi, bože můj, ok, počkej, takže já musím sem. A dobrý, jsem tam, dobrý, dělal jsem to. Ok, cajku. Počkej, co ten žralok tady, momentálně, jaký to, že je na straně, bože můj. To bylo fakt divný. Ok, hele, v cajku zatím, jo. Zatím v cajku, já to takhle tady vydoluju. Možná bych si měl udělat i lopatu, protože by se celkem možná asi hodila. Ale já teda si naberu bloky hlavně. To jako určitě beru. Potřebuji si udělat potom nějakou, že jo, i furnensku, aby jsme když tak potom přežívali. A hele, už to zase vylezlo vejště, kráso. Vypadni odsuď. Boha můj, sekerou na tebe, na žralka. Budu porcovat žralka sekerou prostě v Minecraftu. Prostě. Ok, žralok je mrtvej, porazil jsem žralka sekerkou, takže skvělý. Dobrý, hele, iron, jeden jsem sebral, tady máme druhý ironek. Vypadni, prosím tě, jo, díky. Seber to. Žalku, běž pryč prostě. Díky. Můžeš prosím tě vypadnout další žalku. Vypadni. Kámo, ty žalci mi prostě nedají pokoj. Dobrý, hele, už že by. Hele, zase to vyjelo nahoru ta voda. Dobrý. A žalci jsou mrtví. To je asi pro mě nejdůležitější. OK, hele, já si tady naberu bloky a tyhle ty bloky potom teda seberem a rovnou teda s nimi zase půjdu asi vokus dál, vokus vejš a bude to podle mě v cajku. Ještě to tady mám pod sebou hezky. Ten kámen, takže to taky můžu hezky všechno brát, díky. Tak, seber bloky, díky. Kde mám prostě ten iron, tady ho máme, díky. Teď jsem v cajku, protože já jsem vlastně všechny ty žralky pozabíhal, takže jsem teď úplně v pohodě. Taková ta pohodička prostě, že už nemusím nic řešit. OK, tam je barák nahoře, wow. Okay. A emerald, nechápu, k čemu bude emerald, ale dobře, myslím si, že se bude hodit. OK, hele, já to vidím asi na to, že potřebuji, aby voda šla o jeden blok vejš a já si dojdu asi pro tady nějaký věci, co jsou nahoře. A nebo půjdeme tady, no, mně se líbí ty irony, jo, takže to bych jako bral, co si budem. Takže bych to možná jako tady, už konečně, hele, takhle. Já si tady jako udělám takhle cestu dolů, jo. A teďko vlastně budu moci být na nějaký, jako někde, kde budu moci jako být nahoře, jo, takže to by mohlo být celkem fajn. Takže dobrý, hele, vylez nahoru, díky. Tak, rovnou to teďko můžu hezky tady skopat a pomalu ale jistě se můžeme teda dostávat nahoru. Vlastně fakt je dobrý, že všechny ty bloky, které vlastně vykopem, tak všechny spadnou dolů. A tak či tak je prostě za nějakou určitou dobu prostě získám, což je prostě super. To se mi fakt jako líbí. A díky bohu za to, že to vlastně přidali do toho Minecraftu, jo. Díky bohu za to. Horší by bylo, kdyby to bylo tak, že vlastně s každou tou věcí, když vlastně vyleze ta voda vejš, tak by bylo horší, kdyby všechny ty bloky se resetovaly. To by bylo fakt hodně špatný. Fakt hodně špatný. Jinak, nevím, kde teda další ty bloky potom teda najdem, jestli teda to bude všechno v těch čestkách, vypadá to asi, že to bude fakt všechno v těch čestkách, jenom ty oči z Endu, v podstatě, Ender očka, takže to bude někde tamhle a zatím potom někde vejš potom, no, takže to bude ještě docela vtipný, no. Já se ale pomalu, jestli teda budu chtít dostat asi tamhle, to vidím na to, a bude to ještě podle mě docela složitý, protože já teda nemám jako dostatek žádných bloků, a to jako vůbec, takže potěš pán Bůh. Hele, už to zase vylezlo vejš, takže to, já tady se asi naberu bloky a půjdem teda asi tam směrem k tomu baráku, protože nevím, co jako dál teďko momentálně bychom teda jako dál měli dělat. Já prostě se musím pomalu, ale jistě prostě furt neustále dostávat nahoru a pak jako by prostě sebrat nějaký ty věci z těch čestek, no. Je to docela jako složitý survival, co si budem. Hlavně teďko pro mě nejhorší, já můžu pokládat bloky takhle. Tak to je cool, počkej, tak to je super, no tak to mi nikdo neřekl, že můžu takhle pokládat bloky. Kámo, tak to pokud by mi to někdo řekl už předem, tak jakože můžu takhle pokládat bloky, tak to bych je pokládal jako celou dobu. Vlastně já si můžu udělat
takový jako úžasný schody, který půjdou úplně totálně do nebe a já prostě půjdu tak tam krásně k tomu baráčku, takže easy, hele, čuč, hele, já si udělám takové schodiště a easy, nikdo mě teďko nezastaví, i když teda jako asi, jo, možná bych to mohl za sebou hezky takhle jako ničit, abych, když tak potom teda ty bloky si potom někdy nabral, někdy, nevím kdy, jo, ale prostě někdy by se to potom třeba samozřejmě hodilo. Takže jo, ničím to aspoň za sebou, aby kdyby náhodou, ale hele, vlastně jako můžu vždycky ničit jeden blok a ten druhý takhle, super, jsem to položil, jo, zase jsem přišel po jeden blok, jo, úžasný. A nebo to prostě kašlu a prostě to takhle totálně vyhážu takhle nahoru, kašlu na to a já rovnou asi vymajnuju všechny ty bloky tady takhle u tohohle, protože prostě se to, docela se to hodí ty bloky, jo, jako co si budem, hele, já zajdu sem, ok, co najdu v baráku, je, yeah, item shop, ok, za emeraldy nějaký věci, můžu si tady dát reset, nebo reset, jakože respawn, ale já jsem se dostal tamhle, abych dostal nějaký ty emeraldy, což je docela hůzí, tři kráso, no, to bude ještě hodně zajímavý, já se teda dostanu asi sem, já si vymajnu teda zpátky ty bloky, abych je, když tak teda aspoň mohl využít zpátky a když tak si nabrat ty bloky, co máme tady dole, pozabijeme všechny ty žraloky, i když to bude docela možná složitý, aby mě celkem zajímalo, co se stane, když jako chcípnu, jo. Protože dokážete si představit, že bych takhle teďko tady chcípnul a najednou zničil nic prostě. No kámo, když to hrát od začátku. To by bylo hodně špatný. Hele, ty žraloci teda stojí za docela dost za prd, takže díky bohu za to, že mi to není tak těžký. Kdyby to bylo takhle těžký, tak jako to nikdy nechcete, že jo. Ale já bych to viděl asi dneska na to, že jako sám jsem to říkal už na začátku. Já tuhle tu mapu na 100% nedohraju až do konce dneska. Takže bych to spíš viděl na to, že se asi dneska jenom dostanu k těm emeraldům. Zkusíme si koupit nějaký věci. A že bych se chtěl dostat teda k nějaký tý další čestce, jo. Takže pokud se mi to podaří, tak by to bylo celkem cool, kdybych se dostal teda k tý čestce a uvidíme, no. Já tady teďko teda pomalu, jestli se dostanu k těm emeraldům, rovnou je vymajnuju. Takže tady, hele, jeden emerald, kámo, ale ne, já nemám, sakra, já nemám ironový věci, Luzia, hoď, takže rychle, já potřebuji teďko teda krafťák, potřebujeme si dát krafťáček, uděláme si teda tu furnensku nějakou, kterou vlastně neustále budu nosit sám takhle jako sebou, že jo, a dáme tam takhle nějaký prostě ty styky nebo něco, protože já nemám vůbec nic, co bych tam takhle dal jako pálit, maximálně tam můžu dát ještě ten krumpáč, ten se bude celkem ještě hodit, vidíte to, aspoň se hodí takhle, aspoň ho využijem, když už jsem ho nevyužil na to kopání, že jo. No, konečně mám teda železný krumpáč, díky bohu za to, takže aspoň, že můžu teda vykopat ty emeraldíčky, děkuji převelice. Rovnou takhle vykopej až rovnou ten, tu furnensku, i tohle to děkuji. Rovnou můžu vykopat i aspoň tyhle ty bloky, protože fakt tady každý blok se prostě počítá. A je fakt dobrý, že můžete to kopat právě, že to můžete kopat prostě nebo pokládat prostě vedle. To je tak skvělý, jako ještě, že tady ta bariéra takhle prostě je, jo. Ale no, kopání ve vodě, to úplně totálně miluju teda, jako no. To je velmi, velmi super, takže já počkej, já, no, a to s tím to mi stejně nepovede, jo. Jo, já se na ty bloky kašlu, úplně totálně na ně kašlu, vezmu si ty emeraldy, co tady teda mám, ale přemýšlím nad tím, že možná teda jako s té mi to moc jako u toho týpka, u toho villagera jako nepomůže, no, že bych nějak jako si tím pomohl, no, uvidíme, hele. Tak ještě vykopu ty bloky, bloky ještě jeden pode mnou, tamhle pod tímhle tím, tady je blok a tady ten blok, dobře, tady ten blok můžu vykopat, tohleto nade mnou, další emeraldíček, děkuji ti převelice, no, vykopej všechny tyhle ty bloky, protože jste je tady prostě nepotřebuješ, můžeš si je vzít, takže děkuji, šup, a jdeme hezky do vody. No a já ještě seberu teda nějaký další tyhle ty emeraldy, co tady teda máme, tady u tohohle bloku, a pak se když tak teda zkusím dostat teda k nějaký tý šestce a uvidíme, co tam teda dostaneme, a zároveň tady máme potom i nějaký něco spouští tamhle, tamhle taky dokonce nahoře ještě něco bude, takže jsem jako osobně celkem zvědavý, co se nám tady teda potom následně jako ještě ukáže všechno, hele, šup, ještě jeden blok, kámo, nemám blok, boha můj, hele, jednu hlínu, ne, nemám, nechci kytku, boha, sem to dej, tak, skvělý, tak, hele, prosím tě, tohoto můžeš zničit, sorry lidi, pokud má chytáte cringe z toho, že to kopu sekerkou, tak sorry, já myslím si, že tady to úplně totálně jedno, jako čím to kopu, protože tady jde hlavně o čas a ne o to, jestli to se kopete správně nebo nesprávně, nebo rozumíme si prostě, no, to prostě, hej, prostě lidi, musíte počítat s každou sekundou, jinak prostě umřete, hej, se utopíte. A zakrá, už jsou tady zase další žralci, takže vidíte, jo, prostě musíte počítat s každou sekundou, jinak vás zakousnou žralci, to prostě nechcete. To nechceš, kámo, to ne, prostě ne.
ne. Ještě dobře, že ty žraloci nekousají nebo neberou ty bloky, to by bylo ještě horší. OK, tak jo, jdeme pozabíjet easy na tři hity, co tak vím, si pamatuju. Ty žraloci, takže je úplně totálně v pohodě. Hele, jeden už je mrtvý, tak jsou mrtví. Easy. Dobře, toto vykopej, prosím tě. A jdem se teda pomalu, jistě teda dostat k těm. Je tam koukám, že mám nějaký ještě bloky jsem tam viděl. Jdem se pomalu, ale jistě teda dostat k nějaký tý čestce, takže doufám, že to bude v pohodě. Já si teda naberu ty bloky, protože ty bloky fakt jsou dobrý. To se hodí jak nivs. Když mi to dají takhle prostě jenom jednoduše prostě plave, takže toho prostě chci využít. No a tamhle teda ta velká čestka, no uvidíme, co to teda jakože asi bude. Uvidíme, co tam na nás bude čekat, jako na 100% tam budou ty Ender oči, tomu jako věřte, ale těžko říct, co tam potom bude ještě jako dál za nějaký bonusy, že jo. A další emerady. Ty emerady fakt jako beru. Třeba za ty emerady potom si budu moct koupit nějaký ještě bonusy, jo. Třeba, nevím, jako tady vím, že tam ten týpek měl jako nějaký expovací lahvičky, nebo ty mě jako fakt jako nejde a fakt jako expovací lahvičky nechci, k čemu sakra budou. A nikdy nevíte, jestli tam rádu třeba nebude, já nevím, třeba jetpack, to by bylo hustý. No, ten tam asi nebude, že jo. Ale já byl tu nahoru, tady máme teda čestku, super, jsem si tady dal blok. O, štít, šípy, takže máme 4 ender oči, to se celkem hodí, to je hodně cool. A já to udělám ještě teda tak, že já tady takhle teda vymajnu co nejvíc bloků teda můžu momentálně, kam jako nejvíc došáhnu a zbytek mi teda vyplave, takže to bude celkem cool, aspoň něco takhle, jo, takže zbytek mi takhle aspoň, už jsem si to vylezl, víš, to je super, aspoň mi ten zbytek potom jako nějak jako přijde vhod, no si myslím, jednoduše. No, lidi, já bych to asi dneska ukončil, vidíte nahoře, že dáme potom už to dokonce i nějaká nedrová část, takže to vypadá opravdu cool, že vlastně tady bude mít jako různý i biomy a podobně, takže to bude hodně hustý. Máme 4 ender oči a my se musíme teda dostat úplně kompletně až nahoru, takže to bude ještě hodně zajímavé, ještě na dlouho. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like a my se uvidíme ještě tak někdy příště u dalšího pokračování z tohohle survivalu. Zatím, čus!